Dominiku, myslel jsi v koutku duše na to, že bys mohl obhájit pozici nejlepšího gólmana zase za rok na Planeo Cupu? No tak trošku to tam bylo, ale jako nebyl jsem si moc jistý. A jak se ti tady chytalo, který zápas nebo zákrok považuješ za nejlepší ze své strany? No tak jako žádný top jsem tady neměl, ale no, asi žádný, no, ale jsem rád, že jsem se stal nejlepším gólmanem. A ani žádný zápas bys nevyzvihnul, když si určitě nějaké nuly měl? No tak proti Spartě, to jsem dal nulu. A měl jsem tam dobrý zákrok, když na mě šel jedna na jedna, sám na mě, takže jako jsem to vychytal. Co říkáš tomu, jak se tady dopadli jako tým a asi jste mysleli výše? No tak, jako psychicky jsme se cítili na první místo, když jsme hráli proti, myslím, že to bylo Budějovicím, teďka, aby jsem nekecal, tak jsme mysleli, že jsme ve stříbrný a nakonec jsme nějak ve zlatý, nějak do tabulky, nevím, jak se tam počítalo a cítíme se dobře. Ty jsi to říkal už loni, ale já se zeptám pro jistotu, jestli se to náhodou neměnilo, jaké máš brankářské vzory a kam bys to chtěl dotáhnout ve fotbale? Tak můj brankářský vzor je Thibaut Courtois a chtěl bych sem jako zůstat hlavně ve Slavii, makat dál, ale můj tým, jako kam bych to chtěl dotáhnout, tak je Real Madrid.